Výstava, která nese název Zdeněk Sklenář, ať rozkvetou růže i broskvoně, je poctou mému strýci malíři Zdeňku Sklenářovi. Léta života Zdeňka Sklenáře jsou vymezena léty 1910 až 1986 a v těchto 76 letech stvořil dílo, které dnes je řazeno mezi vrcholy evropské avantgardy. Tato výstava retrospektivní formou představuje vývoj malíře Zdeňka Sklenáře od jeho raných prací z 30. let až po jeho vrcholy z 60. 70. až do roku 1980, to je včetně 80. let. Zdeněk Sklenář je dnes hodnocen jako tvůrce ojedinělé abstrakce, která má svébytné znaky. Je charakterizována velmi složitými, leč básnickými liniemi, kdy v barevných plochách, zdánlivě abstraktních, jsou ukryty prostřednictvím linií realistické obrazy, které vystupují z těch ploch a právem se mnohým zdá, že září jako diamanty. Obrazy Zdeňka Sklenáře je nutné číst, tak jako se učíme abecedě, tak se musíme učit vnímání jednotlivých linií. A to je právě to, co je nejnáročnější na tom přijetí Sklenářových obrazů, kterých mimochodem je nevíce jak 286. Zdeněk Sklenář tvořil velice málo, ale o to důsledněji. Tento obraz, který se jmenuje Pocta Františku Tichému, vznikl mezi lety 1950 až 54, tedy vznikal celých 5 let. Já osobně to považuji za zázrak, že vlastně máme možnost v Litomyšli toto dílo spatřit. Je v majetku Národní galerie a je, už jak sám název napovídá, poctou virtuóznímu malíři Františku Tichému. Rád bych řekl, že František Tichý v tu dobu byl profesorem na Vysoké škole umělecko-průmyslové až do roku 50, kde jeho asistentem byl také právě Zdeněk Sklenář. Je to ohromně brilantně provedená kompozice, složená z mnoha realistických výjevů. Zdeněk Sklenář pro mě zůstane nejen milovaným strýčkem, ale především vrcholným tvůrcem. Vynikal neobyčejným smyslem pro humor. Zdeněk Sklenář zajížděl k nám do mého rodného Krasíkova vždycky v červenci a v srpnu, a to každý rok. A tam jsem měl možnost samozřejmě pozorovat jej při práci. Většinou kouřil doutník, maloval pomalu, uctíval velkou koncentraci. Domnívám se, že Zdeněk Sklenář na mě měl zásadní vliv. Už když jsem byl malý chlapec a slýchával jsem slova jako kaligrafie, čína nebo zen, různá taková slova, která ve mně probouzela představivost, tak na mě musela zapůsobit. A pochopitelně řadím Zdeňka Sklenáře mezi své pomyslné totémy mého života. A poté, co mě zemřel můj tatínek v mých 10 letech, tak Zdeněk Sklenář nade mnou převzal ochranný dohled a v podstatě mě až do vyššího věku vychovával a usměrňoval. Takže dneska právem mu mohu vzdávat hold, protože vím, že to byl velký muž. Pro mě je to splnění obrovského snu, protože letos mi bylo 55 let a vlastně i darem mého strýčka, mě samému, tuto výstavu jsem si prostě vysnil a realizoval.
a rád bych na ní pozval všechny, kdo skutečně ví, co je malba, nebo kdo hledají, co je slovo malíř, protože zde mohou spatřit ty největší klenoty 20. století, bez nadsázky.